Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 30. 47. 17. 21. 34. 6. 36. 31. 59. 63. 27. 73. 26. 20. 8. 14. 39. 3. 53. A číslo 60. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 3, 8, 9, 4 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.